Člověku, rád jsem tě viděl. Jaké to strašné a hrozivé stvoření takhle ubližovat nevinnému. Ahoj, mama. Mama. Turio, můžeme být? Nechci nic slyšet. Ne, ne. O Turio. Ne, pšš, nechci slyšet. Ne, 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 ne. Ahoj, člověku, to jsem já. Ahoj. Já skvělý papo a přinesl jsem tvé přátelé. Ahoj, chlapče, to jsem já. Krytek otáh, chci říct, Sens. Moc ráda tě poznávám, Sensi. Jo, já jsem Sens, už zase. To mi připomíná, papajnosy, jak se všichni zvolal Sen? No, řekni mi, že ta malinká kytička mi pomohla. Malá kytka? Hej ty, nechme, co to tam zveš? Dobré, no dobrá, no dobrá, ale jak můžeš porazit? Já tě porazím! Zabiju tě milionkrát! Nešahy na mé dítě! Co stál? To šahal na to dítě! Kdo šahal na to dítě? On šahal na to dítě! Kdo šahal na to dítě? Přestaňte! Kdo šahal na to dítě? Kdo šahal na to dítě? On šahal na to dítě! Kdo šahal na to dítě? On šahal na mé dítě! Ty jsi šahal na to dítě! Ne! Kdo šahal na to dítě? On šahal na to dítě! Kdo šahal na to dítě? Jo, on šahal na mě! Už mám to dost! Howdy, to jsem já, tvůj nejlepší přítel. Dozrěl Tremor. Vraťme mi, přátelé. Ty přátelé, vzpomínky, všechny je vrátím na nulu. Já tě porazím. No dobrá. Odmítám. Já odmítám. Já odmítám. Odmítám. Co to? Nemůžu se nějak hýbat. To by je konec. Zachráním své přátelé. Oblíbená mama, oblíbený tata. Chcete slyšet vtip? Anime opravdu dobré. A teď zachráním tebe. Co to děláš? Zachraňu. Co si děláš? Jo, zachráním tě. Ne. Jo. Já se tě moc omlouvám. Neboj se, zapomeň na to, ale dej mi mé přátelé. Tví přátelé, tady jsou tví přátelé, tady. Takže já, pak se proměním do kytky a mlčal by mi mě. Tak s bohem Charo, nej, jsem Frisk, jo tak s bohem Frisk, s bohem. Přátelé, díky mé dítě. Kdybys řeklo s bohem. Není to nádhera všichni. Woo-hoo!
dobrý dojem. Tak džus. Počkejte na mě, lidi. Tak co teď, mé dítě? Já chci zůstat s mama. Jaký to krásný konec. No, ale co teď?